voliči svými hlasy rozhodli, že se vás přijde vidět v Senátu, co byste jim vzkázal? Tak já bych jim hlavně rád poděkoval, protože oni jsou ti, kteří vlastně v těch volbách vyhráli, protože bez jejich hlasů by žádný náš senátor zvolen nebyl. Ty volby jsou jedny z nejtěžších a myslím si, že všichni i ti, kteří uspěli i neuspěli, tak odvedli velký kus práce a myslím si, že jim za to dík a na oplátku za to naši senátoři budou garantovat to, že budou tvrdou oponenturou této vládě, ale že budou taky věcnou oponenturou a budou hledat taková řešení, která budou nejpřijatelnější pro právě lidi, pro občany, kteří nám svoji důvěru dali.